Tak, zdravím vás, zdravím ty, kteří jsou v toho online prostoru. Dneska tady máme Adelu Ing., která je součást našeho projektu Recepty Playground. Jenom zopakuju, že toto je projekt, který tak trvá teď nevím jak dlouho, ale vlastně bude končit. Projekt, který... 6 měsíců už. Který trvá už 6 měsíců a koncipovaný na 8 a zaměřený vlastně primárně na propojování lidí skrze pohyb a tanec a vyvíjení citlivosti a různé experimentování se světem vevnitř a kolem sebe, když by to takhle mělo úplně shrnout, protože vypsat všichni ty témata, kterým tam procházíme, to si asi teď nedovedu představit, že jo. Takže je to práce s nějakým psychologickým make-upem a s fyzickým tělem skrze pohyb a tak. Adéla miluje tanec, to o ní vím. Adéla je někdo, kdo ve svém spektru zájmu má kraniosakrální terapii, nejenom zájmu, ale někdo, kdo je vystudovaný kraniosakrální terapeut. Sama jsem od ní jedno sezení dostala a jsem člověk, který, musím vám říct, je vybíravej. Věřte tomu nebo ne, ale tady mám jasno, Adela je fakt dobrá. Z jednoho hlavního důvodu, že ta její jako energie není těkavá, je jemně stabilní a cíleně zaměřená, takže, což je, myslím, jedna z podstatných věcí, jak dosáhnout kontakt s nějakým dynamickým polem, což je jedna z primárních záležitostí kraniosakrálních terapií. No. Dalších jako disciplín Adély je yoga, taky dlouhodobě, a zároveň je Adéla pedagog a miluje ten tanec, nebo mně tak přijde na ty parketě, že ten její pohyb je obohacené volnosti, jo? Obohacené volnosti a hloubkom prožívání. Takže ta radiance, který pak vychází, je cítit. Já jsem ještě nepředstavila Moniku, jednoho z hlavního aktéra v Recepty Playground, organizátora a tvůrce toho projektu Páteř Recepty Playground a sebe Dubravku Radonič, o který nevím, co bych teď v tuto chvíli chtěla říct, lektor a taky tvůrce toho projektu. Ještě jenom dodám, že tyto rozhovory jsou na volný téma a slouží tomu, aby jsme se víc propojili, aby lidé mezi sebou se možná o sobě víc dozvěděli, ty, kteří jsou součást toho projektu, a zároveň, aby jsme dostali mnohý z nás šanci prostě mluvit před kamerou, což je dneska taková běžná disciplína pro všichni a je dobrý pro tohleto dostat možnost. Jo, a slyšet se a zažít se v tady takový ty podobě, že jelikož k tomu samozřejmě patří být slyšet a být viděn. A já teď už jako... A jak tomu řeknu, že se zlepšuješ každým nahráváním? Jako... Teď jsem byla mírně nasraná a miluju svoje jakoby mírná nasrání, protože mi vystřízlivěj. Totálně, wow. Teď jsme jako to vystřízlivili, jak jsme několikrát vypadli, jak nám vypadl internet, tak jsme se nemohli nastavit kameru a teď už bylo takový to řádný ňuňu, tu, vůbec bez přemýšlení, jenom bum. No. Cítím to taky takhle. Adélo, dávám ti slovo, sice nemám žádnou otázku pro tebe, jako teď konkrétní, teď mi zrovna nepřichází, ale můžu ty naťuknout, co ty a tanec a ten projekt, jestli můžeme takhle začít, ať se ty to slovo Jasně, rozvést ten tanec. A ten projekt tam u vás, no, pro mě to bylo jasný hnedka v moment, kdy jsem to spatřila na tom Facebooku, že toho chci být součástí, protože se mi líbí právě ta dlouhodobost, jo, že se tam vídáme vlastně pravidelně stejná skupina, trošku se to profiltrovalo, trošku tam někteří odpadli, někteří teďka vlastně i jako přišli, že jo, teďka nakonec někteří. Takže pro mě vlastně ten způsob, že tam mám možnost vlastně
potkávat se s těmi lidmi a vidět vlastně ten progres, jo, vlastně v celé té jakoby skupině, to je pro mě obrovský jako wow, to je skvělý a vidím, jak vlastně nás to všechny jako posouvá víc k tomu propojování se vzájemně na tom parketu, k tomu, že tam vlastně byli lidé ze začátku, kteří vlastně říkali, že nemají rádi dotyk, jo, že já si na to vzpomínám, jo, že vlastně jako vůbec pro ně dotýkat se je něco naprosto jako nereálného, úplně jejich jako mimo jejich komfortní zónu a teď to vidím vlastně na těch dalších a dalších setkáních, jak už všichni tak jako spontánně ten dotyk i vyhledáváme, jak si ho užíváme, jak už vlastně i v tom dokážeme být právě jako uvolnění a v taky jako radosti z toho a užívat si vlastně i tenhle ten aspekt toho tance, jo, který i mimochodem pro mě byl vlastně jako trošku jako výzvou v tom směru, že ne vždycky má člověk jakoby chuť úplně se všech jako dotýkat, jo? Že člověk jako přijde třeba do prostoru a tam vidíš, jo, tenhle je mi sympatický, tady to jako je v pohodě, ale právě pro mě je dobré jít i do toho doteku a do toho propojení vlastně s lidmi, s kterými to třeba necítím úplně tak a najednou tam vidím, že se potkáváme třeba úplně v takových jako jiných jako úrovních, jako takový jako komunikační kanál, jak kdyby se vytvořil nový komunikační kanál prostě skrze to, takže pro mě je tohle jako hodně inspirativní, no, že opravdu ten dotyk a ten tanec je tak univerzální, že no, že právě jak si říká, že to jakoby miluju, tak opravdu je to pro mě jakoby způsob, jak jako komunikovat a jak vlastně opadnou přesně všechny ten balast, všechny ty strachy, všechno to se tak jako rozpustí v tom tanci, jo, protože tam jsme všichni vlastně na takovém jako stejném místě, vlastně všichni tam tvoříme vlastně společně ten prostor ze stejného bodu, jo, a utváříme ho vlastně jakoby společně a každý tam vlastně nachází ten svůj jako prostor pro to své vyjádření a je to právě úžasný v tom, jak je to svobodný, jo, že tam, nebo to je to, co mě jakoby na tom baví nejvíc, když je to jakoby svobodný a opravdu každý si tam může najít to svoje, tu svoji sílu, to tam, kde se cítí být vlastně, no, tam, kde se cítí být vlastně plně jako, já nevím, jak to říct, no, teď mě nenapadá. Naplněnej třeba. Naplněnej, no jasně, no, naplněnej, takže proto tanec, no. I kvůli tomu setkávání a protkávání se s těmi lidmi, jo, že v dnešním světě je to takový jako náročnější a takže v tomhle směru si to strašně vážím, že můžu, jo, za to jsem moc ráda. To, co já zjišťuju, je, že vlastně ani nevím člověka, který by tohle nechtěl. No znám takový. Znáš? Okay. Znám takový, ale právě myslím si, že to je přesně o tom, jako otevřít se trošku těm svým jakoby strachům, víš, protože někdy prostě tam ty zkušenosti třeba nebo nejsou úplně ideální a teďkon prostě jde člověk jako opravdu v tom tanci, že jo, tak vůbec jako spontánnost, uvolněnost, jo, je jeden jakoby z těch základů. Ale ty máš zkušenost jako s tancem, protože tvoje tělo je, já nevím, jestli je to tou jogou nebo nějakými dosavadními zkušenostmi, ale ty seš jedna z hodně tvárných jako bytostí na tom parketě. Víš, jako, že ano, vyhledávají to i lidi, kteří nemají ty zkušenosti a oni tomu dávají úplně jiný rozměr, ale že ty seš fakt jako na to dělaná, na to tančení. To tvé tělo to dělá velice, velice přirozeně. Možná ta yoga, že tam je ten základ, jakoby ty práce s tím tělem vlastně z té jogy. No zároveň jako, jak je tam ta hudba, jo, ten podkres vlastně hudební, tak ono to tomu dává vlastně určitou jako cestu, nebo čeho se jako člověk jako může pak jako chytit. Takže určitě jako způsob dramaturgie, jo, ta scénografie a tak jako by všechno. To mě baví si s tím právě jakoby hrát trošičku. Samozřejmě, ale přesně se tam jakoby člověk chytá, aby si zase neujel trošičku na nějakým svým příběhu a zase se tak jako hezky rovnal zase zpátky a pracoval i s tím prostorem a i s tou skupinou, jo? Že tam je vlastně opravdu jako pro mě ten pohyb má vlastně hrozně moc způsobů, jak na to jako pohlížet.
Víš, že můžeme jako koukat na nějaký svůj vnitřní prožitek a tančit tam tu hloubku, jo, můžeme zároveň tančit s tím prostorem, že jo, můžeme zároveň vlastně vnímat vlastně i to okolí, vnímat ty jiný tanečníky, jo, a zkusit se jako propojovat, že tam je opravdu jako to spektrum toho, jak člověk se může jako vyjadřovat, Já tak si to tam je... jako všímám jedné věci, jako když my, který tančíme, začneme mluvit o tanci, že jsme toho plní, ale zároveň nikdy nevytáhneme tu esenci toho, včetně mě, takhle to řeknu. A jsme plní toho, co bychom chtěli předat. A jenom z toho pohledu mně to přijde jako, že tohle, ne, že bych, jako, myslím si, že každý člověk by se v tom našel, i přesto, že má nějaké bariéry v kontextu, že tam nejde jenom o tanec a pohyb, jde o to základně prvobitné lidské propojení a vyjádření. A že by se mu jako, že by mu to jako, kdyby tomu dal čas, tak by to hodně nabilo a hodně by ho to naplnilo, že jo. Z toho pohledu je to jedna taková prostě hodně basic potřeba, která v dnešní době začíná vycházet jako na povrch, protože toho máme málo, jo. Jako kdybychom začali být potom žízniví po tady takových typu setkání a měli bychom a i po tom určitým typu prostoru, ve které jako s tím věcmi můžeme experimentovat a můžeme zažívat. No. Protože nikde tam to není jako hele o tanci, je to zase fakt o tom, jako je to kolektivní záležitost ten tanec. Vyloženě kolektivní záležitost jako taková. A prostě hrozně jsou důležitý ty momenty po tom tanci, kdy si jdeme na pivo, když ho nikdy nepiju, ale říká se tomu tak. A ten řeči jakoby kolem toho a ta mikrosetkání a no. Jo, souhlasím. Právě všechno, jako nelze tedy vlastně říct jenom, že ten tanec je to jediné, že jo. Jenomže jakoby to není to jediné, no je to fakt, je toho strašně moc vlastně, co to obsahuje. No. Je to tak, no. Je to vlastně prostor, který ty věnuješ sám sobě a zcela jistě te každá hodina něčím překvapí. Prostě, že nemůžeš úplně vidět, co te čeká, že jo? No jasně, no. A hlavně i ten setting, víš, s kterým tam třeba jdeš ten den. No. A vlastně a musíš tam s tím jako nenít třeba, jako kolikrát se mi stalo, že mi nebylo úplně dobře, že jo. Nebo jsem byla nějaká naštvaná a něco podobného a prostě a seš tam s tím, když jdeš do toho a seš tam prostě s tím, no, že to tak prostě takhle je a jako člověk to vynese i pak na povrch, že jo, když to občas jako tam máme nějaký to kolečko toho sdílení, tak vlastně člověk jako je tom a všichni to tak jako chápou a vnímají, protože všichni to tak jako občas prožívají, že jo, takže... Je to tak, no. Je to určitý prostor, kde my můžeme jako ohodnocovat naše jako v lidské vlastnosti a lidské omezení, ve kterém se všichni nacházíme, kde můžeme zkoumat jak vlastní sílu, tak vlastní zranitelnost a být viděný a slyšený, no, což je v skutečnosti jako velmi výživná záležitost. No. Já tak myslím, že teď to hezky vyzdvihla. To hlavní. To hlavní, no. Dobrá, ale by se chtěla vrátit k tobě, tvýmu pohledu na svět, taky teďko nejsem úplně schopná jako zaměřit kam. Jo, mám to nějak... Taková otázka, nevím, jestli dobře sformuluju, jako jaký to je pocit jako být si vědom a vím, že ty jsi toho schopná, rozhodně si toho dotkla, jako jaký je to pocit být si vědom, že jsi prostě máš život, který je časově omezený, jo. A že člověk je jedna taková malá zranitelná tečka v tom vesmíru a zároveň někde pod tím vším je velká síla uložená. No, časově omezený v tomhle těle. Teďka zrovna. Ano. V tomhle těle. No, to tak jakoby vnímám, že to tělo je někdy omezující. Můj pohled na svět vlastně z tohohle... hele, jako pro mě cesta, vlastně to, jak o tom mluvila i Moni, jo, že působím jakoby uvolněně, jo, na tom, tak pro mě to byla celkem vlastně dlouhá cesta. Já jsem jako na základní škole měla jako problém vůbec třeba zvednout někomu telefon, když jsem nevěděla, kdo je na drátě a že tam má být někdo,
koho neznám a jít něco někam zařizovat a bavit se s cizími lidmi a vystupovat před více lidmi a mluvit před více lidmi a pro mě to bylo vždycky jako obrovský výstup z komfortní zóny a musela jsem se k tomu jako sama nějak jako dopracovat, jo? Že vlastně to, jak to mám teď, tak myslím, že je jako tím, že jsem se tomu jako dlouhou dobu právě jako věnovala. Že jsem dlouhou dobu šla prostě do toho, kdy mi v tom nebylo dobře, kdy jsem se v tom necítila komfortně, ale věděla jsem, že vlastně někam to, jako se to posouvá a k něčemu směřuju, že jsem měla nějaký jakoby svůj cíl a tím bylo právě cítit se svobodně a uvolněně v tom svém životě bez těch všech různých právě slupek a strategií podivných toho ega a tak, takže a na té cestě furt jsem. Tady to mi přijde jako takový základ vůbec na jakékoliv experimentování, zkoumání života a posouvání se dál, vlastně jakoby směrem vpřed a nezůstat jenom v takový nějaký ty komfortní zóně, jak říkáš, protože bez tady té odvahy, protože ono to je o odvaze taky a do toho vkročit, tak a někdy to bolí, že? To dál, tak nic dál, no. No, to bolí, ježišme. někdy to i bolí, no. Jako, ale motivace, asi každý máme jinou tu motivaci, no. Přesně. Ale jako ve finále každá osobnost je v rozpětí mezi strachem a touhou, jo. A tam balansuje mezi těma dvěma polaritama furt dokola, jo. No, když jsi říkala o tom, že jsi se bála vystupovat a mluvit a zvednu telefon, já taky mám problém zvednu telefon někomu cizímu volat, většinou volám Monice, udělej to za mě. Ale jeden z důvodů je taky, jako, že vím, že nejsem tady z té krajiny a že budu svým způsobem, nemyslím odsuzovaná, ale nevím, něco tam mi zabrzdí tu můj autentický projev, jakože tohle něco se tam jako zasekne v tuto chvíli. Ale jako to další věc, kterou já jsem v tobě rozpoznala v tobě a ty se tím vůbec nezabýváš. Já jsem měla s tebou pár rozhovorů, takový ty freestyle rozhovorů v autě a když jsme vezli domů a v hospodě kolem piva zjistila jsem, že máš neuvěřitelný talent pokládat otázky, což je pro mě jako ta nějaká neuvěřitelná zvědavost. OK. A máme Moni zpátky. Super. Může se to nalepit na sebe, myslíš? Ano. Já myslím, že to půjde, protože mi tady nenabídlo vůbec jako možnost to uložit už na komp. Takže hopefully. Mělo by to jít. No. Jdeme dál, no. Zajímalo by mě, já vím, že tě teď dávám do roli, která možná bude míň... Já nevím, co chci říct. Chtěla by se zeptat, měla bys nějaké otázky na nás? Jako bych chtěla vytáhnout ten tvůj talent teď v tuto chvíli nebo na nás, o životě, na nás, úplně jedno. Jako kdyby te na chvíli chtěla dát do ty role, ukázat vlastně světu vlastně, co já chci vlastně říct, protože ty otázky, které ty pokládáš, mi vždycky přišly velmi zajímavé. Asi to bylo daný, víš, co to bylo? No já chci říct jenom, že proto se to vyplo, protože teď si tam na místě, kde byla Dubravka. Jako čistě v těch čtverečcích. Switchli jsme to? Kladu otázky. Hele, to je často daný tím, že probíráme zajímavý témata. Jo, probíráme témata, které mě zajímají a přirozeně z toho vyvstávají otázky a přirozeně to tam tak jako chodí, aniž bych si to já uvědomovala. Jo. Takže ano, velmi přirozeně ti to hodí, velmi, velice. No a je to něco, co jako mi je vlastní a to je furt jako to hledání. Víš, hledání vlastně. S tím, že nemám jakoby daný žádný dogmata, že by někdo něco měl nějak mít nějaký názor já, nebo tak podobně, nebo něco, ale že vlastně jakoby mě to zajímá, víš, to je takový jakoby ten přirozený zájem toho, jak to ti lidi kolem mě vlastně mají. Přesně tam je velmi laskavá a přirozená zvědavost. No, přesně. Jako kdyby tam bylo malé dítě, které se ptá, a fakt, a jak?
A pak to tam nějak jakoby, že jo, vyvineš a že já fakt mám chuť ti odpovídat, že jedna z mála lidí, na které já mám fakt chuť ty jakoby se otevřít a prostě ty prostě říkat věci. No, to Jo. jako něco to tam nese, no. To, Což možná narážíme na další takový fenomén té naší společnosti a to je, že není moc lidí, kteří by nebyli zahlcení a vůbec by se třeba zajímali. Víš, třeba o něco, co je jako trošičku třeba mimo jako jejich klasický spektrum toho, co žijou. Jo. A já vlastně v tomhle, můj muž říká, že jsem furt každou chvilku jako někde jinde, ale není to tím, že bych byla každou chvilku jako někde jinde, ale že mě často zajímají nějaké věci a já je ráda nějak jako rozvíjím. Je to vždycky o tom, co přijde. Víš, a když mi jakoby přijde právě takový jako zajímavý člověk, jako seš ty, Monika a další lidi vlastně, co jsou jako v mém okolí teďkon v rámci toho třeba recepty, tak přirozeně mě to vede k tomu, jako k těm otázkám. No. Teďkon vlastně mě žádná otázka k vám, holky, nenapadá. Rozumím. Asi by byly podotázky, kdyby jsme dali téma. Hele, víš co, tak aby jsme teďko nějak se úplně netrápili tím, spíše by já jsem tady pořídila nějaké takové magic kartičky na otázky. Prosím tě, v angličtině. Mají napsáno, to je velmi, brýle teď tady nemám. Nicméně, prosím tě, já jsem velmi rychle vybrala, protože to přišlo těsně před rozhovorem, vybrala nějaký 14 kartiček. A já ty poprosím třeba na začátku o tři čísla mi řekni, od 1 až 14. Já si to takhle jakoby... Tak sedmička, ta je jasná. Sedmičku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo? 7. Potom 9. Počkej, jak chceš hned. OK, 7, 8, 9, dobře. A pak hnedka ta první. První, OK. Dejte mi jenom chvíli, já to přeložím, takže 7. Describe a moment. Potřebuješ brýle, Dubravko? Od kdy? Víš, že já kamufluju, co se dá dokonce, no. Describe a moment that made you feel like a real grow up. OK, vysvětli moment. Popiš. No, přesně. Popiš ten moment, kdy jsi se cítila jako skutečně dospělá. To jsou sofistikované otázky, hele. Ano. Kdo by to čekal? Ano. No, když jsem se cítila být jako dospělou. Hele, jakmile máš ty děti, jo, tak jsi do té role prostě postavený, aniž by si chtěl třeba někdy. Přes noc, viď? No. A najednou vlastně musíš prostě dospět a staneš se tím člověkem, který zodpovídá za ten nějaký další, tu živou bytost, za ten další. A pamatuješ si nějaký moment, kdy jsi musela takhle rozhodovat jako dospělá bytost? Hele, já jsem třeba, pro mě velký rozhodnutí bylo, když tenkrát mi po porodu vlastně s tím Sidrym mi diagnostikovali tu sníženou funkci té štítné žlázy. My jsme se o tom i spolu, myslím, že jednou bavili. A já si takhle jako přirozeně i někdy jako sahám, jo, když třeba mluvím a tak si tak jako přirozeně sahám. A tenkrát jsem se musela rozhodnout, jestli se nechám zamedikovat, anebo to vezmu vlastně jako do svých vlastních rukou a zkusím to jako bez té medikace. A v tu chvíli jsem si připadala strašně dospěla. Říkala jsem si, já vlastně si to vezmu jako ten svůj život jako do svých vlastních rukou a cítila jsem tam tu sílu a tu vůli to změnit. Jo? Že nepotřebuju vlastně ty vnější ty léky k tomu, aby se to zlepšilo, ale že jsem schopná to zvládnout vlastně sama a převzala jsem tu zodpovědnost vlastně sama za sebe, za ten svůj život i za to, že třeba tam může dojít k nějakému jako zhoršení. To není o tom, že zrovna teď se teda nějak jako rozhodnu, ale byli tam samozřejmě a všichni lékaři mě varovali, co všechno může jakoby nastat za problémy, jak se to může jako zhoršovat, co se bude dít a člověk jakoby vstoupí do toho prostoru, do toho neznáma. Vlastně s tím, že ano, riskuju, může to dopadnout jako blbě, ale já nějak tak vnitřně tuším, že to zvládnu a že to dopadne dobře. Takže v ten moment jsem fakt jako cítila velký vnitřní jako progres, k tomu jsem schopná prostě sama o sebe se postarat a já tady prostě tomu šéfuju. Musím vás napadla podotázka tady k tomu, proto ty kartičky jsou vlastně, aby tak mě aspoň slouží k tomu.
Třeba se člověk cítí jako zmatený, neví, co má dělat. Jak přitom být zodpovědný? Nevím, nevím, kolik vy ve svém životě máte toho, těch zážitků, že fakt nevíš, já opravdu hodně. A máme určitý tlak jakoby na tu zodpovědnost jako takovou, protože je... No, já ti, no, jako hele, víš co, zase, jak to říká Bukovský, že jo, svět patří těm, co se neposerou, jo. A trošičku vlastně tohle... Třeba nevíš, kam máš udat ten směr, nevíš. A cítíš zodpovědný, že bys třeba měl a že některé věci potřebuješ vyřešit. Nefunguje to takhle, nebo ničíš se, nebo co já vím, co všechno tam vidíš a nevíš jak. Tak co, jak má zafungovat zodpovědnost? Já se ptám, nemám moc na tu odpovědnost. Když se vás ptám, prostě jako lidé, co vás v tu chvíli může na tohleto napadnout. Ježiš, mě tam proběhlo miliardu mikropřítomností a skutečností, které jsou teď. A absolutně nic uchopitelného v tuto chvíli prostě nemám, protože jsem úplně v několika takových situacích, které to ode mě chtějí, převzít zodpovědnost za svoje další jakoby kroky. A my jsme se o tom několikrát jako bavili, že je důležitý mít štěstí, že někdy to bez toho štěstí nejde. A co vlastně to štěstí znamená? Že seš prostě na správném místě v správnou dobu a potkáš správné lidi. Což nevím, jak se dá naplánovat. Ale vím jednu věc, že to, co já považuji za takovou zodpovědnost vůči svému životu, je to se přestat obviňovat a přestat jakoby skákat na ty mentální koncepty, které mě tvoří, nebo které tvoří tu moji osobnost, aby mi neudávali ten směr v té každodennosti. Že i tak můžu reagovat jenom na to, co přijde. Protože u mě to funguje hodně tak, že když něco ze svého vlastního tlaku a frustrace začnu vytvářet, tak je to furt jenom nějaký chaos. Teď mi naskakuje věc, jak to poslouchám, protože já přitom poslouchám to a přemýšlím, co je zodpovědnost momentu, když jsi zmatený vlastně, nebo totálně ztracený. V tuto chvíli to byla ta otázka, no. No, a ty nevíš, jo, ty sakra nevíš. Jestli ta zodpovědnost v tuto chvíli je prostě jenom to, co ty říkáš, další tlak sám na sebe, který vlastně není ani zodpovědnost jako taková, ale určitá forma kontroly, kde se cítíš jako zodpovědný, že tyhle ty věci musíš řídit v životě. Ano. Jo? No, za sebe naprosto souhlasím, protože u mě je to přesně to, že vytvářením toho tlaku ještě větší, z toho tlaku, který přichází z těch situací, které je nutno řešit, protože oni jsou praktický, jo, oni se týkají prostě běžného života a dalších jako kroků a přesně si to vystihla, že ta zodpovědnost je možná pustit to, že já to musím řídit. A vůbec neznamená, že to zároveň ale že to nebude bolet, že to bude tak, jak si to já představuju, nebo jakou já mám o tom vizi. Ne. Zároveň ten určitý tlak je furt potřeba. Jo, ten vlastně tam jako ten je nezbytný, že jo, pro nějaký jako osobní jakoby růst. Ten tlak, jako málo kdo z nás sehne z místa vlastně jenom ze svého vlastního vnitřního popudu, jenom že se mu chce, jo. Často to je důsledkem vlastně toho, že přicházejí ty vnější nějaký vlivy, který prostě, víš, padá prostě máš toho hodně, padá ti to na hlavu, musíš vymyslet prostě způsob, jak s tím jako pracovat, jak v tom být, vlastně, aby ti bylo dobře hledat ty jakoby cesty a to je podle mě jakoby způsob, jak člověk pak jakoby roste a sílí vlastně díky tomu tlaku, který jako nás třeba na chvilku vychýlí, jo, z toho, že najednou se chviličku ocitneme vlastně v té zmatenosti, v tom, že teď nevíme, kde jsme a zase co nám v tobě hlavně spouští zmatenost? Co mě hlavně?
Páni, to bude asi hodně věcí. To bude moje vychaosená hlava někdy. Rozumím, ale třeba když to zaměříš na nějaké oblasti života, kde se cítíš malá, tam podle mě, když se člověk cítí malý, za sebe mluvím, já je mám Jo, nějaký hele, počet, nějaký spektrum. pro mě je to hodně otázka jako mýho mateřství. Jo, pro mě je to hodně otázka, no, jako opravdu, jako být matkou, tam opravdu se cítím být někdy hodně nejistá. Jo, sama se sebou, v práci, v tanci, v józe, prostě jsem jako opravdu tam si jsem jistá, ale v tom jako matka tam ne. Tam někdy mám pocit, že jako tam přesně je takový to, jenomže přesně tam je ode mě hodně ten jakoby tlak toho, jaká bych měla být tou matkou. Na tu roli. Přesně tak, jak bych měla být laskavá, příjemná, pečující, jo, neustále otevřená náruč, mít kapacitu zvládat všechny ty A hrála emoce jsi těch se s dětí. variantama, jako že si dovolíš být bez ty role, že jsi sama sebou, jak to Jo, k tomu se dopracovávám. Myslím si, že už to teďka je hodně, ale zároveň ty děti, víš, oni neustále jakoby vytvářejí ty nový a nový podněty. A jak velký máš děti? No, hele, teďka největší pro mě jako školu, kterou mám s tými 15letý dcery, jo. Tam vlastně jako, tam a zároveň tím, že vlastně je to, ona je, už se stává tou ženou, jo, tak tam se fakt jako občas dostáváme do takových jako krizových situací, kdy já vlastně cítím, že na ní vytvářím nějaký tlak, protože vlastně bych něco takového chtěla jako sama po sobě, jo, že tam člověk jako když už tam se v tom jako i pozoruje, tak vidí vlastně všechny ty vazby a linky, které to tak jako propojují. A ne vždycky jsem z toho třeba jako ráda a nadšená, jo. Tam často pak přesně přijde to sebeobviňování, jo, ten program vlastně toho a tak. Škála mezi touhou a strachem, no. No. Já vidím, nejenom, že to bych řekla, jako, že u takhle velkého dítěte, protože jako v něčem v tom vztahu je to furt dítě, i když je to už skoro jako hotová bytost, jako samostatný, jak je asi těžký to pouštět. No, teprve mě to čeká, tak uvidíme. A Moniko, pro tebe, kde je ten zdroj zmatku, skrze co povstává? Nuda, nebo prostě to, že nevidím kam. Jo, jako obyčejný denní jako zastavení a já nevím, co bych. A buď je tam najednou miliarda věcí, které můžu udělat, nebo je potřeba udělat spojený s domácností, s projektem, s dalšími mými aktivity se školou, anebo je tam, že v podstatě tam je nic, protože zrovna je tam den, v který není potřeba nic udělat. A je potřeba něco vymyslet. Wow. A moje hlava začne popcorn. Dobře, dobrá. Ale máš něco ještě k tomu, nebo pod dotaz, nebo můžu ty číst klidně můžeme, klidně můžeme je dál. Další otázka. Jako já nejsem profík tady v tom, jenom abyste viděli. Já jsem... Ale jako pro mě Tak už nejseš nasraná a furt ještě ti to jde dobře. No, jako... Nebo seš? Nejsem, to byl jenom impuls tenkrát, jakoby takový pro mě je velmi těžké věci začínat. Takhle že to víš. Já vím, já jsem se právě chtěla zeptat, jestli ty nám chceš něco říct. Ale třeba nám ty první odpovíš na otázku, kterou položíš. Ne, počkej. If you all your access got together. Tak to bude příliš intelektuální. Jako, spíš ta angličtina, tady jsem se zamotala, jakoby if all your ex got together, what is the one complaint they would all agree on? Takže jestli všichni tví jako bývalí se dají nějak jako dohromady nebo se spolu setkají. A complaints budou stížnosti.
No právě, jako na čem by se dohodli, na jaké stížnosti by se dohodli, takže takhle, jako kdyby se dala Jako na co by dohromady, si stěžovali? no, Aha. to by ta byla věc, na kterou by se stěžovali všichni dohromady. Mhm. Nebo souhlasili by, víš, jako Mhm. souhlasili by s tom jednom stížnosti. Takže kdybychom dali všichni ex dohromady a oni by souhlasili na tom jednom stížnosti, jo, to dělá blbě holka, nebo já nevím. Mhm. Teda tak přemýšlím. No, co vy víte u sebe? Přemýšlím taky, Co no. by to bylo? No jako první je určitě arogance, povýšenost, která vychází z nejistoty a ze strachu. Jako obranný mechanismus. Jako na tom by se shodli všichni, že když Monice zahráblo, tak se s ní stala arrogantní XY. Přechytrala. Jo, já mám taky, jako, má odpověď na všechno, no. Ona má kurva argument na všechno, na všechno má tu pravdu, nikde nemůžeme jakoby pobít ty pravdě a sere nás kvůli tomu, no. Jo, tohle to. Takže taky jsem v tom boxu arogance, no. A Jo, v tomhle se klidně jako asi k vám přidám. Ta arogance. Tam si myslím, že ta je taky jako. A zároveň vlastně určitá bojovnost, víš, že furt vlastně když jakoby nastane ten nějaký jakoby konflikt, tak já nejsem ten typ, který by hodil zpátečku. Jo. Že zbytečně vlastně někdy jako výjezdu třeba do těch konfliktů, než bych musela. No, to si myslím, že jo, že jsem jako v tomhle hodně impulzivní, že když cítím prostě ten vnitřní jako oheň prostě, ten žár, tak ten spaluje, hoří prostě a v tu chvíli... Jo, ale když se jsme všichni tři v tom, tím pádem, jako dost podobný, jako... A když se shodneme tady v tom, jako jste schopné rozlišit, kde je to spouštěč jenom toho, že v podstatě je zatím ta malá ublížená holčička, která si potřebuje něco dokázat, a kde je opravdu to, že jako běžte všichni někam. Já tohleto vím, protože jsem to zažila a už se s váma o tom nepotřebuju dohadovat, diskutovat. Nazdar. No malá holčička jde do hysterie. Tady ta, která jako nepotřebuje moc kolem toho věci vysvětlovat. Ta, která jako má jasno, jenom to řekne a ani nehledá odpověď, ani nehledá, že někdo s ní souhlasí. Jako už tam není jako... Jo. Jde o určitou úroveň pak vlastně toho dialogu. Jo, když už pak vlastně vidí, že na jedné straně tě nikdo neposlouchá, tak já jako z toho pak... Už jsem se naučila z toho jako odcházet, jo, že tam už to vlastně jakoby vnímám, že nějak tam už nejdu do té hysterie tolik jako dřív, jo. Ale vlastně zajímavý vlastně tohleto vlastně si uvědomit, jak se to vlastně posunulo, jo, že člověk se v tom pak už jako posune i v tom vnímání vlastně, co mu za to stojí a co ne. Jo. Takže když já potřebuji jako vést nějaký rozhovor, jo, který má mít určitou úroveň, tak potřebuji, aby mě jako ten dotyčný fakt jako poslouchal, nebo naslouchal, ne poslouchal, ale aby mě jako naslouchal. Je tam nějaký oční kontakt prostě a reaguje na to, co říkám, no. A zároveň tam mám prostor na to, že můžu říct, co potřebuju já si říct v tu chvíli. Ano, tak tohle, jako kdybych slyšela sebe. Ty jsi vlastně teď jako řekla nahlas, co já potřebuju, když mluvím s Martinem. Hele, zároveň ale jsem schopná tohle všechno dát i tomu, kdo se mnou je v tom rozhovoru, jo. Dám mu ten prostor, dám mu opravdu tu pozornost a jsem tam, slyším ho, jo. Takže nechci po nikom nic, co bych nedávala sama, jo. Takže to je taky samozřejmě někdy to stejný v tom, ale já jsem tomu až extrémně přísná. Monika ví, když se mnou mluví. Kolikrát jsme se pohádali, když tohle nedostanu na zpátek a zároveň to dávám, tak jsem schopná jakoby opravdu jít do obrovský jako fajtu. Takže prostě jako, že ne, no. Jako ano, to je takový můj deficit z rodiny, kdy ten prostor právě nebyl. Zrovna tohleto propojení v té komunikaci, nebo pro ostatní nebyl tak důležitý, jak pro mě, řekla bych to takhle, aby teď jako
Oni s tím nemají problém, mám s nima problém, co se týká toho, ale oni mezi sebou nemají problém, co se týká ty komunikace, ale já mám problém jako v kontextu, že tam přesně jako nedochází k tomu komunikačnímu propojení, ani zájmu, ani jakoby v zájmu, víš co, jako ani zájmu v té komunikaci, takže je to, no, Tohle já vlastně nedostatek. jako, no a tohle když vlastně není a tohle já tam vlastně jakoby nemám od toho druhého člověka, ať už je to třeba v tom partnerství, tam se to hodně objevuje, že jo. Mhm. Tak pro mě je to opravdu jako známka toho, že vlastně jako nezájem, jo, vůči mé osobě a No není tam intimita. no. Není tam ten základní prvek intimity, který je pro mě jako vůbec není spojený se sexualitou primárně, ale spojený jakoby s pocitem spojení. No. Ve kterém jako samotné spojení vlastně přináší pocit nějakého jakoby pochopení se. Jo, že jo? No. No. No, ať proběhne komunikačně nebo ne, ale jako ta ochota, no. Jo. A to je vlastně zajímavý, protože to se taky postupem času u mě třeba proměňuje. Ta hloubka toho propojení se, jo, ta schopnost vlastně toho propojení se, a pak vlastně člověk přirozeně má i ty vyšší nároky. Jo, že ze začátku jsem vůbec neměla jakoby na svý Okolí nároky. No, takový jakoby nároky, ale teď opravdu už jakoby vím, co a jak potřebuju, co je pro mě důležitý a vlastně si na tom jako trvám, no. To je dobře. Taky souhlas. Jo, tak my tady vlastně celý čas jako mluvíme o dospělosti. Protože podle mě tohle to jsou věci, které hodně jsou příznačné pro jistou vyzrálost a dospělost. Nejenom si to uvědomit, přiznat, ale ještě i podle toho konat. A vyžadovat to v podstatě od toho okolí vlastně vůbec není nějaká nadstavba, ale úplně primární lidská potřeba. No a podle mě nadstavba je si umět o to ještě laskavě říct. Když máš tu potřebu nějakou, tak ještě vlastně laskavě si to vykomunikovat. Jako, nebo víš, jakoby v... No, chápu, no. Ale tohle chápu. Ne, že s tebou nesouhlasím, že to k tomu nepatří, ale já jsem si o ty věci dokázala laskavě říct, ale nebyl to nikdo, kdo by tam slyšel. Takže stejně jsme u toho, že jako nastavba pro mě je, že prostě vím, od koho mám co očekávat, od koho ne. Jo. Jako, Což ale právě to je ta intimita, že jo? Pak vlastně, když se to tam jako že víš, že prostě musíš to vzdát a že spíš budeš hrát roli a spustit se, zní to fakt jako arrogantně spustit se na něčí úroveň, ale nevím, jak by to teď v tuto chvíli jinak vyjádřila. Minimálně, abys jako šetřil síly, no. Protože tady nejde jenom o tom, že ty prostě, já jsem takový ten typ, když to rychle jako neprokouknu tady tu druhou stranu, abych věděla, co můžu očekávat, co ne, a mám nějaké požadavky, tak prostě ubližuji jak sobě, tak tomu druhému. A dost. Jaderně. Jaderně, jako protože tam moje psychika je natolik hadová, jo, natolik jako plutonovská, natolik hadová, tak rychle zacílí do určitě jako pravdivosti a pravdivosti nikdy nevyhne určitý slabosti, tak si představ, jako, jak se ten Matrix může rychle rozbít. Jo. A ve finále mě to bolí, jo, protože primárně jde o intimitu a spojení, že jo. Takže ublížím jak tomu druhému, tak sobě. No. Ale ono to, já si uvědomuju, že ta míra i toho ublížení nebo té rozlišovací schopnosti, kde je to hysterický malý dítě, jo, o kterém jsme mluvili, že kde je ta hranice, nebo jestli ji vnímáme, a kde je to, že si prostě jenom stojím za tou svojí pravdou, kterou už mám jakoby odzkoušenou, tak i tak u mě teď za sebe, jakože mě vždycky bolí to, co i Dubravka říkala, že já pak vlastně přesně jako hledám to spojení a kolik jako manipulace jenom na sílu udržet nějaké spojení, které vím, že je nefunkční a že vůbec jako nemá být podpořeno, tak
pak zase se vrací jenom k tomu, že se mi chce blíc jako samej se sebou na sebe, nebo víš, jako že proč. A jsme pak u ty podstaty, že nic z toho není možné, ani to dospívání, když neproběhne čas, jakoby neproběhne takový ten čas. Uvidíme. Tohle je jaderný, dámy. Tohle je jaderný, já nevím, co za konstelaci, ale jako... No začal šok dneska, no. Nahráváme furt, jo? Je to Ano, díky Dobrý. bohu, jako to No asi tak potřebuji. Vytáhla jsem to třetí, nebo otočila jsem to třetí, která bude podle mě odpovězená, takže jako máš možnost si vybrat odpověď. O bože, český jazyk, no. Jak? Zodpovědět, nebo si vybrat další. What is something you could do 5 years ago that cannot do today? Takže co jsi mohla dělat před 5 lety a dneska už to dělat nemůžeš? Já vím, možná nevíš, tak nenapadne toho člověka hned. Pít alkohol? Dobrý. Už asi dneska, jako v dnešní době, už asi se to nikdy takhle nezvrhne, jako se to zvrhává. Máš to zkušenost se sebou, no. Tak já ti jednu sama vyberu, mám to, nekoukám se na to jako, nečtu to, že jo, takže, nevím, tak pro nás třeba, no. A se jsme u těch dětí, u těch rodičů, to nemá konce. A kartičky, ty jo. No tak, jsou tam jiné věci. A vždyť jo. If you could give your parents advice on how to raise you, what would you tell them? Takže jestli bys měl dát svým rodičům radu, jak by te měli vychovat, co by to bylo? Víc mi důvěřovat. To mi tam chybělo, důvěra asi. Osobně. No. Víc asi důvěry. No. Mně daj mi víc prostoru se projevit. Neskákaj mi kurva do řeči. A u mě nemít jako takový tlak na rychlé rozhodování, protože u mě doma podle mě bylo nutné něco rychle rozhodovat. A vlastně ještě jedna velmi důležitá. Necházej svý strachy na mě. Vypořádej se kurva se svým strachama sám nebo sama. A přesně z toho vznikla ta panika a rychle věci dělaj. No. No, asi jako je toho hodně, že když tak se nad tím člověk jakoby zamyslí. No, Osobně mě třeba pečující osoba jako chyběla, jo, takže já bych se klidně nebránila i tomu zároveň víc důvěřuj, dávej prostor, ale miluj mě ještě trošku víc. Třeba víš, jako takový to je třeba, co dělám jakoby svým dětem, víš, chystání svači, na takový ty maličkatý detaily. Prostě toho, nebo že třeba ti někdo, teď si teda vzpomínám na to, když můj muž se teďka postaral mi o auto, víš, takový jako maličkatý věci prostě, který mi tam jako chyběly, no, kde nebyl jakoby úplně kapacita na to vlastně to jako dát. A to jsme spíš u potřebách, ne? Ale no, spíš je to potřeba. No, ale jako třeba potřeba toho být přijímaná, tak tam jsem byla, jo, ačkoliv jsem byla výstřední třeba v Let's Chance, tak tam jsem jako přijímaná byla vždycky, jo, to bylo jakoby fajn. Ale já vytáhnu další, já to jako podkladám, jestli tam není něco pikantního. Chili question. Tyho, zase nějaký dítě, tyho. Tak zase nějaký dítě. Daj dál prostě. něco. No. Ale jako to roztomilý. Jakou zvláštní what is one weird belief, tak zvláštní, jaké zvláštní přesvědčení jsi měl, když jsi byl malý? Že mě není vidět, když si zavřu oči.
To je super. Tak to je geniální, to se mi líbí. Počkej, ty jako... To nevím. Já taky nevím. To jsem Ty já dělala nevím. dlouho, no. To je dobré, není mi vidět, když zavřu oči. Mhm. No, že jsem si myslela, že když já nevidím, tak ani mě nikdo nevidí, že To je jo? logický vlastně. No. Mhm. To je vlastně logický. Jo, kéž by to někdy tak fungovalo. No. Ty já nevím. Taky nevím. Možná, že jsem matematický génius. A seš? Ne, nejsem. Nejsem, ale... A to Ale, ale nemůže asi nikdo říct, ne? Jakože No, sám hele, o sobě. no právě k tomu se váží jaký příběh právě z dětství, kdy mně se jako podařilo spočítat prostě nějaký příklady a pak jsem byla na nějakém šachovém turnaji a tak a jako vytvořil se takovej jako mýtus vlastně, že ta matematika, v jednu chvíli jsem jako měla i ten pocit, ale ten mě pak opustil, jo, zase rychle, takže v pohodě. Ale chvíli to tam bylo, chvíli tam to přesvědčení o mým matematickým Nadání. talentu byl. No, No. to je dobrý, to je dobrý. Já si nepamatuju nic, jako... Jak to, že nic, jako vždy jsi měla takový ty prorocky. A to není weird, sorry. Já jsem měla ty prorocky jako ve A to vstupě. jsi si asi v té době myslela, že není úplně jako... To bylo strašně, prosím tě, to mě pronásledovalo furt, jako to bylo děsivě, jako že já dítě půjdu spát a prostě se mi zdá zemětřesení v Delhi, já prostě ani nevím, kde je Delhi, nebo něco takového, vůbec neznám ani geografii, ani vůbec nic, prostě malá, nebo já nevím, co je malá, třeba 7 let, ne, 7, 10, 12, whatever, nevěděla jsem, kde je Delhi, ale viděla jsem, že bylo zemětřesení, to mě teď napadá jeden z takových příkladů a prostě zapneš televizi a fakt zemětřesení v Delhi, no, takže jako mi se děly takové věci, které už bylo jí hodně, no, takže a nebylo to s kým sdílet úplně, jako, jako dominantní astrálek tuto dlouhodobě byl, no. A zůstalo to v tobě? Takhle. Velmi málo. Já jsem se já jsem se s tím totálně přestala identifikovat a už to na mě nemá takovou sílu, jako mělo dřív, víš. Já jsem se úplně přestala identifikovat s tím. Prokukla jsem určitě věci, jsou to, ještě samozřejmě jako vím ten human design a vím, že jsou ty dream rave agenty v noci, které na nás jako působí a že ti to programuje, že ti to normálně bere tvoju jako sílu, ty vlastní osobnosti, takže aniž ještě předtím, než přišel ten human design, už jsem nechtěla být pod tím vlivem, protože ono se mně to stalo, že já jsem měla nějaké jako sny dopředu, týkající si bližšího okolí a mě to jako drželo v zajetí, jako já jsem celý den, jako kdyby byla pod tím vlivem toho snu, jako kdyby měla nějaký obal, nějaký skafandr, který jsem vlezla do něho a vyloženě pohlcená do té astrální energie. Teď vám těžko předám takový ten pocit. A ono se to prostě dělo, ale já jsem nemohla s tím nic dělat, víš, já jsem nemohla nějakým způsobem tomu zabránit, protože já jsem podle mě chytala impulzy, které už byly spuštěny, víš. No ono hlavně ten emocionální prožitek tam byl, že jo? Jakoby ta mysl nedokáže rozlišit, co je scéna, co je realita úplně, že jo, podle mě. Jako víš, že ten emocionální... Když se probudíš, jo, můžeš, no, ale jako samozřejmě ve snu ne, no, ale že tam prostě netrénuješ lucidní snění a tady no. No, jako občas se mi to děje velmi zřídka, díky bohu, ale pointa je pro mě, že ten vztah, ten postoj k tomu je prostě úplně jiný, než byl kdysi, no. No, když jsme u těch postojů, že jo, já mám u mě celá ta práce na mě vlastně, jak se zredukovala, protože já většinou hledám, jak prostě šáhnout na jádro věci, ať je to jednoduchý a esenciální. Já myslím, že je to moje jako učení, kde mě to povolá něco učit, tak většinou se zaměřit tím směrem. Je celý o perspektivě vlastně. V tom uvidět, jaký mám postoj a jak ten postoj prostě k určitý dané věci zmínit, kde se mi mění ta perspektiva nahlížení na sebe a na ten svět a zároveň i nějaké energetické věci se jako pohnu s tím.
Takže jak to máte vy s tím? No. No, to já u sebe vnímám, že to je už taková ten jemnější druh práce. Takový to, kdy vlastně člověk jako žije v nějakým už, řekněme, stabilnějším, nějak už se zná, už zná svý strachy nebo nějaký své stinné stránky a najednou a začne se zaměřovat vlastně už i na ty jakoby detaily, jo, to vlastně už jakým způsobem se vůbec vztahuje k něčemu, jo, a to vnímám vlastně ten postoj vnímám jako vztahování se k něčemu. A to pak vlastně člověk už jako se dostává přesně do té jemnější práce, kdy jako opravdu je potřeba už i sledovat ty myšlenky, jo, kdy je potřeba už opravdu jako vnímat, a co se jakoby děje v tom těle, jak reaguje to tělo, jo, jak se k tomu vážou ty myšlenky, vlastně, jaká je tam ta reciprocita, jo, jak je to provázaný a tak. To je v podstatě to teď, kde vlastně vnímám, že tam to teďka jako objevuju, tam teďka jakoby jsem, nějak to pozoruju, vlastně, jak ono se to jakoby děje a proměňuje neustále. To je jako neustálej proces obměny a proměny a Z čeho proměny? obměny. Proměny a obměny čeho, myslíš konkrétně? No, té mý reakce. To, jak vlastně já jakoby reaguju, jo, v té dané situaci. Že to právě, to vnímám, že je součástí vlastně toho, jaký člověk zaujme ten postoj, tak vlastně to trošičku jako vytváří pak tu reakci, že jo, danou na tu situaci. Ovlivňujete ten prožitek. No prostě, když vidíš, že prostě jedna z největších inteligencí je má mechanika iluze, která tvoří určitý dualitu jako takovou, je největší z inteligenci. Nedá se s ní vůbec jako. Nedá, já zkusila. A spousta lidí, nevědomě taky. Vy chcete být jako inteligentnější než nějaký Matrix. Prostě ono se to nedá prostě a že prostě nemá smysl ty věci jako napravovat právě, nemá smysl ty věci jako ani nevynakládat nějakou příliš silnou jako váhu, jako úsilí jako na nějaký balans těch věcí, jako hodně se jako snažit a nevím co všechno, zakazovat si a dělat nějaká úplně jasná, striktná, jako rozhodnutý, teď to dám a takhle. To všechno to nějak jakoby prostě vyšumí, padne, nevydrží, ty vole, rozpadne se, rozbředne, stáhnete dolů. Jo? Tak to mi odpověděl. Splákne, ty vole. Všechno jsem si tím prostě procházím a velmi dopodrobná má příroda, díky bohu a bohužel je příšerně poctivá, jo? Takže jako může poctivit i do sraček. Jo? Takže právě jsem, jak to tříbíš, tahle ty věci, vidíš, vlastně jenom zjišťuješ to, co nefunguje, vlastně jenom jako kdyby celá moja práce v mém životě zjišťovat to, co nefunguje, jo, aby našla něco, co má, jakž má smysl, když ty to vědomí jde tím směrem, do prdele, co já můžu za to, já jsem se ani nerozhodla, aby mělo jít tím směrem. Rozumíš? No jasně, no. Jako, ale přišla jsem právě jako na tohle